Východočeská metropole hostila už 8. ročník šampionátu Evropy závodů vozítek s pedály. Závod vedl po osvědčené trase ve středu města, která patří k nejkrásnějším v Evropě. Závodníci tradičně předvedli vozítka nejrůznějších tvarů a do závodu se zapojili i handicapovaní. Jsme tady s vozítkem Fido, je to symbol vodícího psa, protože máme speciální vozítko, který je určený pro dva závodníky, protože jeden z těch závodníků je člověk, který špatně vidí nebo nevidí vůbec, tudíž ten šlape a za ním je člověk, který řídí a udává směr tomu vozítku. Okruh vedl přes Tyršův most na Masarykovo náměstí a odtud přes Pražský most zpět k muzeu. Závody sledovaly desítky diváků. Jako zábava určitě dobrý. Je to vtipný, určitě dobrý, jo. Závody šlapacích vozítek, které si týmy vyrábí sami ze speciálně odlehčených materiálů, mají dokonce svá přesná pravidla. Například je zakázáno bránit v jízdě rychleji jedoucím vozítkům. Během závodu se na nich mohou střídat nejvýše 4 piloti. Oprava strojů, stejně jako výměna jezdců, se děje výhradně v depu. O vítězi rozhoduje bodovým systémem 5členná porota, která nehodnotí jen rychlost, ale i vzhled vozítka, doprovodný program týmu a další věci.